dnešní utkání s Havlíčkovým Brodem okomentuje Libor Bezděk. Libore, jak by si zhodnotil dnešní utkání? Já si myslím, že ten zápas z naší strany nebyl úplně špatný. Všichni asi čekali, že prohrajem, ale jsme asi rádi, si myslím, i za ten bod, který jsme udělali a myslím si, že tím jsme je i naštvali. V úvodu první třetiny jste se dostali do rychlého vedení, ale záhy jste ho ztratili. Jak to zapůsobilo na psychiku týmu? Tohle to vždycky tým trošičku schodí, ale ten výsledek první třetiny podle mě vůbec neodpovídal té hře, vůbec co se tam dělo, takže myslím si, že zasloužený bod jsme dneska udělali. První třetině jste vlastně prohráli 2-4. V čem byl Havlíčkův Brod tak nepříjemný? Jsme dostali vlastně všechny góly před bránou a některý spadli z přesilovky. Jsou tam šikovní hráči, kteří to dokážou sehrát a asi jsme to možná i trošku podcenili a všechny góly prakticky byly stejný. Ve druhé třetině už jste ale srovnali krok se soupeřem. Co bylo jinak oproti první třetině? Jinak já bych řekl, že nebylo vůbec jako nic zásadního, co by se změnilo. Hráli jsme furt stejně, nebyli jsme jenom zalezlí, šli jsme po nich a tím jsme si vlastně i našli šance, které jsme potom i proměnili. Ve třetí třetině jste dokázali vyrovnat na 6-6, ty sám si vyrovnal při přesilovce. Jak se celá situace seběhla z tvého pohledu? Tak trošku jsme změnili taktiku na přesilovce, ale tam to vyplynulo asi úplně ze hry. No, já jsem samozřejmě rád za ten gol, ale bylo to dobře sehraný, si myslím. Utkání nakonec dospělo až do nájezdu, ve kterém se dlouho čekalo, než vůbec bude plocha přizpůsobena k tomu, aby se mohlo najezdit. Zažili jste to někdy podobnou situaci? No, osobně ne, nevím, jestli někdo, ale tohle by se nemělo stávat. Zbytečně to otrávilo všem tady konec zápasu a některý lidi si myslím, že nájezdy ani neviděli možná. Dobře, díky moc, Libor, jak se daří. Díky.